Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na tu krasavici. Jedná se o model AR15-9 S4F od společnosti Schmeiser. Jdeme na to. Společnost Schmeiser je už v poslední době relativně dost známá, ale ona je historicky i relativně dost známá. Kromě toho, že nám dala tyhle modely a různé konverze AR15, tak nám dala třeba STG 44 Sturmgewehr, což byla vlastně první útočná puška a naprostý základ třeba pro legendární AK-47 a tak dál, ale pochopitelně to není všechno, dala nám třeba i MP18, což byl první samopal. Takže za mě firma s velkou tradicí, je tedy situovaná do západního Německa a má teďka v popisu práce vyrábět takovýhle krásný kousky. Dneska tedy model, který je komorovaný na 9x19 Luger. Co je na tom super, tak v okamžiku, kdy vy vlastně máte takovouhle pušku a máte k tomu ještě i standardní AR15, třeba taky od Schmeiseru, tak ty ovladací prvky jsou naprosto totožný. Spouště stejná, vypouštěč zásobníku je stejný, záchyt závěru je stejný, pojistka je úplně stejná, to znamená, že vy z toho můžete pálit, ale kompletní ta operativa, všechny ty návyky budou úplně stejný, jak na tohle, tak i na AR15 nebo na standardní AR15 ve 2.2.3. No a v čem to je super, tak samozřejmě to střelivo stojí polovinu až třetinu, záleží, co kupujete, záleží, s čím normálně fungujete a pochopitelně s tím taky můžete fungovat na mnohem víc, téměř prakticky na všech střelnicích, kde se dá střílet pistole a nedá se střílet třeba to AR, protože samozřejmě ne každý má dopadiště dělaný tak, abyste tam mohli pálit takovýhle vysokorychlostní včely, ale na 9 má samozřejmě každý svoji střelnici, určitě i poblíž baráku. Dneska tady tohle, co to vlastně je, jak je to velký, kolik to váží, co to jí, kde to spí a tak dále. Jedná se tady o model AR15-9, ta 9 samozřejmě označuje ten Luger a je to tady model S4F s 10,5 palcovou hlavní se stoupáním 1:10 a máme tady 15 000 výstřelů, vlastně garance na životnost tý hlavně jako takový, což si myslím, že není vůbec špatný. Samozřejmě ta hlavně se dožije mnohem víc, ale garance tady máme právě na 15 000 výstřelů. Když si řekneme ještě nějaké základní věci, cena 50 000, to už udělání z těch zbraní je naprosto standardní, mimochodem samozřejmě zbavená zásobníku, zbavená nábojů, nábojové komoře a v bezpečném stavu. Tam tím směrem mám bezpečný prostor, tam tím směrem, i tam tím směrem mám bezpečný prostor, takže si tady nemusím dělat starosti, kam s tím úplně mířím, jenom tak, aby se tady zase nenašel v komentářích nějaký frajer, který mě za to bude chtít linčovat. Každopádně, celková hmotnost 3000 gramů, tedy 3 kg, jak jsem říkal, 9x19 Luger a pojďme si to projít vlastně kompletně celý. Mimochodem, za tuhle cenu, za těch 50 000, samozřejmě nedostanete ten kolimátor od Falke, dostanete to takhle hezky celý čistý a vepředu budete mít standardní flash hider a ne tu ústěvku na montáž tlumiče, to jsme tady dostali, jelikož je to puška, kterou máme na zkoušení, z který tady střílíme už asi 300 ran na téhle střelnici dneska i předtím, takže samozřejmě se můžete dočkat i nějaký dlouhý recenze. Dneska si maximálně zmíníme, jak se to v základě chová, protože samozřejmě 300 ran a nějaký 3 střelecký dny nejsou ještě úplně na dlouhodobou recenzi. A dostanete k tomu tyhle pěkný měřidla, které jsou naprosto super, takhle krásně vám vyskočí, nemusíte to nikde páčit a samozřejmě jsou velice nízkoprofilový a velice jednoduchý na ovládání, to se mi na nich moc líbí. A jinak tu zbraň dostanete takhle kompletně bez jakýchkoliv dalších věcí. Samozřejmě nedostanete k tomu zásobník, šlape to na klokový zásobníky v té stejné ráži, tedy 9x19 Luger. Pojďme si tu zbraň projít pěkně od začátku až do konce, abychom věděli, co tady vlastně máme. Na začátku je tady ústěvka, tam budete mít normálně trojcípej flash hider, potom máte 10,5 palcovou hlaveň, ta je tedy se stoupáním 1:10 a životností minimálně 15 000 ran. Následně tady máme pěkný M-lokový předpažbí v takovém tom
slimlineu, nahoře na tom je potom Picatinny rail a je to samozřejmě udělaný z eloxovaného hliníku. To předpažbí je plovoucí, takže nikde nám už není chycený na tu hlaveň, je to vlastně tady na začátku celý chycený a nikde už dál, takže se to krásně chová, může se z toho parádně střílet. Potom půjdeme dál, máme tady pouzdro závěru. Pouzdro závěru je udělaný z hliníku, z kovaného hliníku 7075 T6, který má tribologickou anodizaci. Tohle slovo je šílený, nicméně je to povrchová úprava udělaná tak, aby co nejdýl vlastně ten materiál vydržel v tom stavu, v kterém je, a byl co nejodolnější vůči jakýmkoliv vnějším vlivům, ať už vryb nebo samozřejmě nějaký vlhko a podobné věci. Nahoře zase Picatinny rail, ten nám krásně přechází, takže to hezky navazuje, že se můžete umísťovat kamkoliv budete chtít. A když pak přejdeme dolů, najdeme tady ovládací prvky. Ovládací prvky z toho ARK jsou naprosto super řešený. Za první jsou oboustranný, to znamená výpust zásobníku, záchyt závěru, pojistka, spoušť. A spoušť. Takže na tom je super, že opravdu to může využívat jak pravák, tak samozřejmě i levák, jakkoliv budete chtít, jakkoliv budete potřebovat. Můžete si to upravovat, například ta pojistka jde udělat buď to na 45 stupňů, anebo i na 90 stupňů. Vevnitř to nám stačí přehodit, což je naprosto super, že to je takhle jednoduše, takhle snadno. Líbí se mi, že ta spoušť je dvoupolohová a máme tady odpor 2 kg, což je naprosto super a má opravdu velmi, velmi čitelný chod a velice krátký reset. Klidně si můžeme ukázat. Cvak, přetáhnu. To opravdu milimetr, maximálně 2 mm, což samozřejmě usnadňuje potom tu rychlou střelbu, což usnadňuje tu manipulaci a čtení kompletně celý té spouště. Lučík je zvětšený, aby se nám tam vešel prst i v rukavicích, nebo pokud máme nějaký oteklý prsty, tak aby se to zkrátka úplně v pohodě vešlo. A máme tady pažbičku, která je udělaná z gumy a má moc pěkný grip, opravdu se to moc hezky drží, moc hezky si to chová, krásně se s tím manipuluje. Pak půjdeme dál, máme tady QDčko, máme tady pažbu. Pažba má 6 poloh, když je to takhle celý otevřený, tak to má 76,9 cm, celý složený to má potom nějakých 69, něco takového, 69,6, myslím, že to je. Vzadu potom pěkná bodka a samozřejmě QDčko z jedné z druhé strany a tady i ze spoda, což je super, jelikož se to můžu opravdu umisťovat jednoboďák, dvouboďák, tříboďák, jak budu chtít, z levé, z pravé strany. Samozřejmě ještě se musím umístit potom na ten M-lock dopředu QDčko, na to vlastně tady, nebo to tady nedostaneme. Tak, co se týče vnitřku, rozborka velice jednoduchá, vycvaknu hlavní čep, který mi tam zůstane, jak je vidět, tak se mi to krásně celý otevře, což je naprosto super, nemusím nikde řešit nic složitýho. Když si pak vytáhnu ten závěr, ten nám samozřejmě funguje na systému Blowback, jakož tady to ani jinak udělat nejde, to jsou potom jiný modely, které to mají trošku jinak od jiných výrobců, tady to standardní Blowback, ale moc pěkně udělaný. Opravdu ten chod je přirozený, velice čitelný, takže to můžete krásně kontrolovat, není to nic šíleného, že by se vám to tady takhle klepalo, opravdu je to velice, velice příjemný. Závěr je samozřejmě udělaný z nerezu a je mangátově fosfátovaný, takže povrchovka, celá úprava toho, aby to samozřejmě vydrželo co nejdýl a teď je to pěkně zadělaný, jelikož, jak jsem říkal, jsme to dneska už docela dost vystříleli. Následně potom to vrácení zpátky, tam vlastně vůbec není o čem, je to všechno velice, velice jednoduchý. Přirozený. Co bychom se tady ještě měli dál říct a co tady nezaznělo, je fakt, že společnost Schmeisser tu pušku kompletně celou vyrábí v Německu. Takže veškeré díly jsou vyráběny v Německu pod jejich taktovkou, což je naprosto super hnedka v několika případech. První je dostupnost a druhá je nahraditelnost. Takže samozřejmě je to milspec, takže tam můžete dávat, co budete chtít, měnit to, jak budete chtít, ale pochopitelně i náhradní díly, dostupnost nějakých oprav a tak dále je taky relativně dost rychlá, jelikož nemusíte čekat, až se to doveze z Číny nebo odkatinať, jelikož tady, jak jsem říkal, je to všechno prakticky okolo komína, protože to západní Německo není vůbec daleko. Jak se z téhle zbraně střílí, jak se to chová, co si o tom myslím. Mám tady z toho dneska nastříleno relativně dost ran, dejme tomu už nějakých 250, možná 300 ran jsem z toho tady dneska vypálil a to chování
je fakt jako velice, velice dobrý. Jo, víte přesně, jak máte střílet, jak to máte mačkat, aby vám to lítalo tam, kam potřebujete. Jo, to přebíjení je úplně snadný, jelikož vám z toho ten zásobník vypadne, hodíte tam další, tady rovnou máte záchyt závěru, cvak, můžete střílet dál, všechno je zvětšený, jo, takže ať už ta výpust toho zásobníku, ať už ten záchyt toho závěru, všechno je velký, takový bafnutý, díky tomu to krásně trefíte tím prstem, vždycky víte, kam máte šáhnout, aby to celé fungovalo. Následně přepnutí na měřidla v okamžiku, kdy třeba potřebujete, tak je velice jednoduchý, cvak, cvak a můžu zase dál pokračovat v té střelbě. Opravdu jsem z toho relativně dost nadšený, samozřejmě to se vůbec nedá srovnávat s nějakým evem, jelikož ten koncept a kompletně ta konstrukce a ten mechanismus jsou mnohem líp dělaný, takže ta puška jde používat ať už na sport, ať už na nějakou rekreační střelbu, tak pochopitelně i na sebeobranu a cokoliv takového si pro to připravíte, jelikož je udělaná do podmínek, které standardně nenastanou. Opravdu toho zvládne spoustu a svěřil bych jí do rukou svůj život. Myslím si, že jo. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, to bude pro dnešek všechno, jak jsem říkal, ještě si určitě uděláme nějakou dlouhodobou recenzi, až z toho vypálíme trošku víc a budeme to mít trošku víc v ruce, nicméně dneska už tedy končíme. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, to bude pro dnešek tedy všechno, AR-15-9 S4F s 10,5 palcovou hlavní od společnosti Schmeiser na Klato Parmy Shopu. Moje jméno je Lukáš a já vám moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.